Mám pocit, že jsem vyštartoval z parkovacího brzdu, ale šlo to. Já jsem si to říkal, protože to jsem ti předtím chtěl vyjít na zemi. Mně se zdalo, že jdem nějak pomalý. Thank you.
až na to. Dobře, zeklať tam dole. Chladiče som dal na 80, to mi stačí. No dobre, tak lokáciu treba určiť. Podľa mňa by sme mali letieť čistý západ. Presne, tady už asi je volá. Dobre, už v tom bombsite asi vidím to mesto. Jsou tam takové tři světlejší oblasti, poblíž pobřeží. Jo, tak buď to první nejblíž k nám, nebo to prostřední. Už jsem si hledal vlaky. Sáčem. Já v Bombay. Tak hodně štěstí. Přesně tak, hodně štěstí. Vyjdete až na zem? Dobře, vidím vás. Tak ja to točím. Rudo. Oba motory poškození. Točíme moře. Ore, letím čistý východ. Thank you.
jakou máte výšku? Zhruba 2000 stop. Já jsem tam 6000. Tak nakonec moje strategie vyhrala. Nedostala ani jeden zásah. Já jsem taky bez poškození. Tak čo, počkám nějak na vás, musíme to najít? Ale klidně asi léď. Když ne, ale prostě kouří ti jamlový motor, teď jsem se podlíkám, ale jamlový motor. A vidím vás, vidím vás. Levej by se ti mohl zastavit, pravej by neměl. Tak mali bychom se dát nějak blíže k sebe, aby jsme se mali ale přesunu středěnu. Přesně, to má fakt jednodušší. Ne, ale jako je to dobrý nápad, souhlasím. Tak proti stíhačům, samozřejmě. Ne, souhlasím. Ale takhle to trošku ze severu. Tak, ale že teraz výber, keď je nejpomalší? Jo, přesně tak. Já si mám připojit. Pojdeš. A, zautočil na mě. Dělo, to je fukané. Teď jsem už skoro u vás. Vysadil mi pravý motor, tak jsem ho headroll. A asi nám teraz nestačí trošku.
parchantí mi rozstrelali výdomer, nevím, ako rýchlo letí. Já jsem nám, že ona, nezapadl, že jsem tak jsem to ubral ještě viac, lebo mám poškodený aj ten jeden zdravý motor. A dole, a strieľaj po vás. Norma, hořím, tyhle. Teď tím zásadně zapálil, tyhle, tyhle, štěstí, fakt, to je bomba. Kde jsou ma palivomer? Vodorovný ukazatel? Jak ty se v kompěli za tím, nevím, co nechom psát, je to spíš v hlavě části. A vidím, vidím, vidím. Tak ale ještě pokračuje. Ten mi bohužel těž rozstřelali, takže vidím hovna. To tu len píše, že mám posledných 10 minút. Tak to nemáš. Ja zrovna, že mám 15 kg.